Poznáváte mě? Ne? Pořád nic? A teď? No tady se to přece dělo. No Body Shot. Ale znáte to. Lidé se mění, ale místa zůstávají. Pojďte s námi poznat místa a prožít některé scény z vašich oblíbených filmů. Třeba právě z toho, kde jsem já hrál toho bezcharakterního cynika. Jako třeba tady. A nebo tady. A nebo zde. I na těchto schodech. A nebo tady. A samozřejmě tady. Ale pojďme se podívat, jak to vlastně funguje. Aplikace Czech Film Trips vám umožní poznat Česko jako zemi filmů. Můžete procestovat po celé České republice až 500 různých míst z více než 50 českých i zahraničních filmů a velkofilmů. Všechna filmová místa jsou vyznačena v interaktivní mapě. Jednoduše si vyberete film, který vás momentálně zajímá, prohlédnete si fotky nebo videa a přečtete si informace k danému tématu. Pro nadšené filmové turisty máme připravené i filmové výlety. Tak vyražte a třeba se někde potkáme.